Milé děti, strýček Vojtán vám poví pohádku o Budulíní kozy. Chcete? Tak poslouchejte. Bylo nebylo, jedno malý mimino, co zlobilo a bylo trochu štěpilo a oči divně ulilo. Něco mu prej chybělo a něco mu zas přibylo a nebylo to kilo, těch málo mělo. Bylo líný a říkalo, že bude, tak to rozhod fotr, budeš Budulínek prde. Budulínej, přísahám, slibuju vám, nehnu prdelí, nic nedodělám. Jak řek, tak udělal, flákal, život šel dál. Nikam moc nechodil, jen se válel opodál. Lhal, skrytou agresi nehrál, zvítězila jeho lenost, fotr už se bál, tak ho vzal, když spál tam, kam vítr vál. Pozadu vycouval z posedu, kam neposedu dal, malej se probral, kde to kurva jsem?